Janko, fitnessáčci. Dneska je akorát pondělí 14. listopadu a mě začíná třetí týden reverzní diety. Po závodech mám teďko v pondělí vlastně taky report s koučem, takže jsem mu teďko posílala všechny údaje a uvidím, co mi napíše a doporučí pro ten třetí týden. A dneska mě napadlo, že bych pro vás mohla udělat full day of eating, jeden den na talíři a ukázat vám vlastně, jak ta moje strava vypadá. Tak bych vám řekla i konkrétní info, jaký mám teď kalorie, makra a povím vám i něco k tréninku. Dneska jdu cvičit s Míšou, to je moje klientka, kamarádka Míša Bartošová, jdeme cvičit nohy, konkrétně máme dneska mrtvý tahy a možná vám natočím i něco z toho tréninku, abyste viděli prostě, jak to všechno vypadá v praxi. Tak tady mám hotové dílo. Jsou to lívance, ingredience jste viděli, na ní mám roztupený mražený jahody, potom jsem si tam ještě dala tady tenhle jogurt Alpro naturální, radši mám sojade, ale ten byl s námi prodaný, kokos a tu mača zmrzlinku, kterou jsem vám ukazovala. Tak já rovno, to už se na to hrozně moc těším. Dobrou chuť, kačenko. Já jsem se právě v poslední době přistihla, že už si s těma jídlama nedávám tolik záležet, nebo jim pořád pestře, ale že hodně střídám pořád ty samé jídla dokola, že už nejsem tak kreativní, jako jsem byla dřív, kdy jsem vymýšlela často nějaké recepty, něco jsem pekla. Každý den jsem si dělala trošku něco jiného na snídaní, trochu něco jiného na večeře a poslední dobou jsem zapředla do toho, že se věnu spíš jiným věcem a už si s tím jídlem nedávám tolik záležet. A docela mi to i chybí, protože za prvý mám ráda to kreativní jídlo a za druhý mě baví i ho tvořit, třeba i to pečení, vaření a tak. Takže jsem si slíbila, že si na to teďka udělám zase víc času a budu si s tím jídlem zase trošku víc hrát, abych já to měla pestřejší. Abych měla co zajímavého taky sdílet s váma a inspirovat vás z těch mých talířů.
to. Teďka jsem přišla domů, to mi tady čekalo. Mám žluťáska, kterýho jsem dostala od mýho miláčka, a k tomu krásný oranžový tulipánky od mojí princezny z Ameriky, od Julinky. Děkuju, Beruško, udělala jsi mi hroznou radost. Tak už jsem jenom po tréninku a jelikož jsem měla jenom protein, tak potřebuji ještě sacharidy, abych doplnila glykogen do svalů, a jdu si teda pochtit obídek, je akorát 12. A v plánu mám čečkový karbonátek s batátama a tu nějakou zeleninu. Tak tady už mám hotový obídek a mám tady dušený fazolky se špenátem, papriku žlutou, tady to je nějaká naložená paprika s cibulí, to mám od maminy domácí, kysaný zelí, kořeněný tofu opečený v troubě, čičkovej karbanátek opečený v troubě, ten není domácí, ale je to od Sunful, jmenuje to čičkový hamburger a má super složení, super makra. A potom tady mám 125 gramů batátů, jenom dušený, a na nich himalajská sůl a sladká paprika. Tak, obídek mám spopanej, byl naprosto výborný a teď mi je krásný hřeje bříšku. A teď jsem si tady sedla, abych vám teda řekla, jak to mám teďko nastavené s tím jídelníčkem po závodech. Takže, jak už jsem vám říkala v minulém vlogu, mám teď kouče Joseho, s kterým si píšu jednou týdně, nebo jednou týdně mu podávám report. A ten mi vlastně plánuje teďko jak stravu, tak tréninky. Stravu mi plánuje čistě jenom tak, že mi napíše makra, který ten týden mám dodržovat. A skladba toho jídla, načasování, tohle všechno už je potom na mě. Po závodech vlastně jsme skočili z nějakých 1100-1200 kalorií, co jsem měla před těma závodama, na nějakých 1480, nebo konkrétně 1480 mám teďko, 1550 je to i se suplementama. A vlastně před těma závodama jsem měla tyhle ty nízké hodnoty, ale nebylo to úplně přímo, že bych to takhle měla, protože byly to ty dny, které jsem měla, kdy jsem se ještě snažila redukovat, ale potom tím, že jsem měla každý týden závody, každý víkend, tak jsem potřebovala doplňovat sacharidy těm svalům, takže jsem měla hodně dnů z toho týdne navýšený ten příjem, takže potom třeba v tom týdenním průměru jsem měla dost víc. A teďko teda mám těch 1480 a konkrétně ta skladba makroživin je 135 gramů bílkovin, 40 gramů tuku a 145 gramů sacharidů. Jsou to vlastně makra úplně ze všem všudy, včetně zeleniny všeho. A je to teda navýšení o nějakých 300-350 kalorií oproti tomu, co jsem měla před těma závodama. A právě proto, že to byl takhle jakoby větší skok, ale pořád je to deficit teda, tak to dodržuju teď už 2 týdny, aby vlastně se to tělo ustálilo, aby si odpočinulo, a není dobrý hned ty velký skoky dělat na začátku, nebo vždycky záleží, jak to vaše tělo reaguje, musíte ho trošku znát, ale pro mě tohle jsou spíš takové udržovací hodnoty. Teďko ve stavu toho metabolismu, jaký mám, a je třeba, aby ty hormony se obnovily, aby to všechno zase začalo fungovat tak, jak má. A i trávení, aby si zvyklo. Ten první týden jsem se na těch hodnotách cítila dobře, opravdu jsem i jako pocítila to navýšení toho příjmu, i když pořád je to deficit, tak jsem byla taková odpočetější, najezenější. A samozřejmě roli hraje i to, že mám méně tréninku, že jako trénuju 4x týdně a mám i mnohem méně kardia, který jsem dřív měla denně nebo 2x denně, teď ho mám vlastně jenom ve dnech volna. A 3x týdně nějakou hodinku, to kardio vlastně mi Jose nepíše na čas, ale píšeme ho na kalorie. Teďko jsem měla 3x400 kalorií a těch 400 kalorií mě vyjde na nějakých 50 minut až hodinu. Mám celkem nízkou klidovku a celkově nižší tep, protože mám větší kondici, takže je pro mě obtížnější dostat se trochu na ty vyšší hodnoty, a právě trvá mi někde spálit tyhle ty kalorie, taky vzhledem k tomu, že mám tyko nižší váhu, to všechno hraje roli. No a takže vlastně první 2 týdny reverzní diety pro mě byly tyhle ty hodnoty a teďko budeme postupně navyšovat podle toho, jak to moje tělo bude reagovat. Dneska jsem posílala report Josemu a
Uvidím, doufám, že mi ten příjem teďko navýší tenhle týden, nebo že mi možná dá i nějaký refit, protože v tom druhém týdnu jsem už měla dost větší problém to dodržovat. Byla jsem některý dny fakt hodně unavená, hladová a hlavně po probuzení a večer před spaním jsem pocitovala ten hlad, ale vydržela jsem to a je fakt, že teda ne úplně 100% každý den, že bych ty makra dodržela do puntíku. Měla jsem tam nějaký trošku výkyvy, že třeba jeden den jsem neměla 145 gramů sacharidů, 160, tuku jednou třeba 38, jednou dokonce 50. Trošku mi to tam haprovalo a snažila jsem se nějak v tom týdenním průměru to splnit, plus minus. V té reverzní dietě nebo v tomhle období se po mě ani neočekává, abych byla úplně 100% striktní a vážila každý kolečko okurky, nebo to udržet se v nějakých těch rozumných hladinách. A není třeba být tak striktní jako v té přípravě. Když to člověk dodržuje na 90%, tak je to úžasný a to jeho tělo to potom ocení, protože má aspoň nějakou stabilitu, nejsou tam takový ty výkyvy, jako když se prostě nějak přejídáte a pak zase se to snažíte dohnat nějakým kardiem a hladověním. To je úplně nesmysl. Nejlepší je tomu tělu dát takovou tu pohodičku a nějaký ten stabilní příjem a postupně to právě navyšovat, aby ono se mohlo stabilizovat a aby to nebyl stres. No a chodila jsem taky do restaurací, byla jsem snad, já nevím, za ty dva týdny, asi třikrát, čtyřikrát možná na obědě. Dávala jsem si třeba v kavárnách nějaký třeba kafe se sojovým mlíkem, nevím přesně kolik tam dávají mililitrů, jaký druh toho sojového mlíka, takže bylo tam i hodně takového odhadování. Ale právě to je skvělý na tom období, když už nejsem přímo v té soutěžní přípravě, že si tohle můžu dovolit, trošku nějaký ten odhad, volnost, moct se zajít právě na ten oběd, na kafíčko a nemuset všechno řešit úplně obsesivně do detailů. Takže to je naprosto v pohodě, no ale přesto právě v tom druhém týdnu mi šlo ještě trošku váha dolů, i na centimetrech, i na sobě to vidím, teď mám nějakých 50 kilo, kolísám je to tak nějak 50,2, 50,8. Vážím se pořád každý den, protože to se po mně vyžaduje, abych zapisovala každodenní váhu a měli jsme tady nějaký přesný týdenní průměr. No a já doufám, že to bude hladce, že budem navyšovat ty kalorie, snižovat kardio a že to moje tělo bude dobře reagovat. Takový můj cíl, co jsem si dala, nechci úplně jako si dávat nějaký hranice v tomhle, že třeba nesmím prostě přibrat tolik, nebo že se nějak úplně jako šíleně jako hlídám, abych si prostě udržela soutěžní formu. Já si nejsem ještě jistá, jestli je to možné udržet, ale pokud ne, pokud nějaký kila tuku naberu, tak je to v pořádku. Já vím, že teď dělám to nejlepší, co můžu, že s tím svým tělem zacházím šetrně a postupuji rozumně. A důvěřuji Josemu, ráda bych si teda udržela třeba tu váhu, dejme tomu do těch 52, 53 kil, 54 maximálně, to je takový to, v čem se cítím komfortně. A můj cíl teďko je právě udržet si to nižší procento tuku, aby se cítila fajn. A taky proto, aby pro tu příští přípravu, která teda ještě přesně nevím, kdy bude, ale abych to měla jednodušší, abych vlastně už nemusela s tím příjmem chodit tak dolů, abych neměla tolik práce se schazováním toho tuku, protože tu minulou přípravu, nebo tady tu vlastně jsem schazovala 9 kilo a ještě to bývalo možná trošku chtělo. Takže to bylo hodně práce, hodně dlouho to trvalo a musela jsem právě do toho většího deficitu, což už pro příště nechci. Takže doufám, že to bude takhle všechno šlapat a určitě vás budu v průběhu informovat, jak se mi s tím daří, jak to jde s tréninkama, jak se to všechno vyvíjí i ty moje makra, protože tu reverzní dietu beru stejně zodpovědně jako soutěžní přípravu, protože tohle pro mě není jenom stoupnout si na prkna a pak se na všechno vykašlat, ale to pro mě celoroční životní styl. Chci se cítit dobře ve svém těle, chci tomu svému tělu dávat správnou výživu, zvlášť když potom ho drásám těma tréninkama tvrdýma, takže chci se k němu chovat hezky a vím, že potom ono mi bude přinášet i ty nejlepší výsledky. No a jinak ještě pro mě taková motivace teďko jakoby se udržet je, že mám v pátek focení ještě druhý s Jirkou Jevickým. Minule jsme fotili ve fitku, teďko v pátek budeme fotit v ateliéru. Takže jsem na to zvědavá a jsem docela ráda, že ta forma se mi takhle udržela nebo ještě trošku vytunila,
protože to bude super pro to focení samozřejmě. A já teďko jdu pracovat, je pondělí, takže mě čeká spoustu úkolů a hlavně mezi závodama jsem neměla moc času na e-maily, takže teďko ještě pořád doháním a dneska mám v plánu odepisovat právě všem holčinám, který ode mě mají zakoupený e-book Hvězdný břicho, protože mi psali nějaký dotazy, tak abych jim poradila, zodpověděla ještě, co jim není jasný. Takže na to se doteď vrhnout a uvidíme se v dalším klipu. Tak mailíky mám všechny vyřízen, šlo to docela dobře. Přišlo mi spoustu krásných zpráv od holek a jak jsou namotivovaný, jak mají výsledky, takže z toho mám velkou radost, že e-book pomáhá dalším. A taky jsem včera vyhlašovala soutěž na Facebooku, na Instagramu, protože právě ty první slečny, který si e-book koupili, se mohli přihlásit do soutěže o nejlepší progres za těch 6 týdnů. A tři krásky, které si to pak zasloužily a měly opravdu úžasné ty výsledky, tak vyhrály měsíční coaching se mnou a nákup nebo pokázku v hodnotě 500 na nákup Veganza Store. A já jdu teďko do krámu koupit vajíčka, luknu za otvor s citronem, protože je trošku nachcípanej. A jdu si ještě koupit do Kolosa šmakouna šeskovýho, protože na ní mám chuť a potřebuju na sváču nějaký bílkoviny, sacharidy bez tuku, takže mi to vyšlo, jakože to bude nejvhodnější varianta. No a potom si udělám kafičko, sním si toho šmakouna, udělám si takovou siestu, pak budu odepisovat na vaše komentáře a pravděpodobně stříhat ještě vlog z posledních závodů, protože ještě nemám hotovej. Celkově teďka se to snažím tak nějak všechno dohánět a vlastně už natáčím teda tady ty pozávodní vlogy, ale musím to tak nějak všechno postupně, aby to bylo chronologické, aby to pro vás, aby to vám dávalo nějaký smysl. No a využila jsem toho teď vlastně, že do toho krámu, kde se i trošku projdu, provětrám, že jenom docela jeden sedí doma u počítače. Do vegetí. Marinko. Tak tady jsem několikrát stříhla vlog. No jo, ty se tak můžeš přihlásit do vlogu, vy. A udělala jsem si tady svůj kýbl čaj, je to asi 650 ml, protože jsem dneska vypila zatím jen 2 litry vody a tady ten kýbl mi pomáhá doplňovat vždycky můj pitný režim. No a teďko už je nějakých 7. Budu si chystat večeři pomalu a přiznám se vám, že jak jsem měla to odpolední sváču, tak původně jsem měla naplánovaného jenom toho šmakouna, ale měla jsem hroznou chuť na ty špaldový chlebíčky s tím kokosovým krémem a se syrupem, takže jsem si je nakonec dala navíc a přesáhla jsem makra asi o 15 gramů sacharidů a 8 gramů tuku, ale udělala jsem to proto, že doufám, že mi se od toho dneška zvedne makra, takže doufám, že mě nevypeče a že si to nebudu muset odečítat od zítřka. Jsem teda trošku nezberná, že si jako upravu makra už ještě než mi odepsala, ale já si myslím, že tenhle týden určitě navyšovat budem a když tak to prostě odečtu z toho zítřka, nic hroznou se nestane, nebo to možná nechám bejt, protože to jsou malý čísla, nějakých 100 kalorií nebo kolik. No a ještě jsem vám chtěla říct něco tady k těm syrupům, nebo tady k tomu syrupu, který jsem si právě dávala na ty chlebíčky. Vlastně koupila jsem si ho na Evels na stánku Actinu. Mám tady tenhle ten salted caramel a potom mám ještě bílou čokoládu. A je to trošku takový matoucí, protože se to jmenuje zero syrup, ale není to rozhodně jako Waldenfranz, že by to mělo 0 kalorií. Ten bílá čokoláda má 203 kalorií na 100 gramů a ten salted caramel nějakých 182. A když se člověk podívá na ty makroživiny, tak třeba to má nějakých 58 sacharidů, nebo tady ten druhej 56, což není rozhodně málo. A tak proč se to vlastně jmenuje zero topping? Já jsem se dívala na stránky Actinu, tam to moc nějak jako nerozepisujou, ale když se podíváte do složení, tak hlavní ingredience, proč je vlastně ten syrup sladký, tak je maltitol. A to je sugar alkohol, vlastně cukernej alkohol. A to je sladidlo, který sice má kalorie, ale v hodně menší
než klasický cukry nebo prostě jiný živiny. A ty cukerný alkoholy, tak jich je hodně druhů. Třeba možná znáte xylitol, z toho se dělá takový sladidlo, který je podobný normálně krystalickému cukru, ale taky třeba používám máma na Veganza Store a to nemá vlastně žádný kalorie. A ten maltitol tak má 2 kalorie na 1 gram, což je polovina toho, co mají normální sacharidy. A vlastně s tím tak můžete i počítat, nebo já s tím tak počítám. Takže vlastně, kdybyste si spočítali tady u toho toppingu, ty makroživiny, kdyby si normálně počítali, že 56 sacharidů, 1 gram bílkovin a 4 gramy tuku, tak vám ty kalorie vůbec nevyjdou. A je to právě proto, že je tam ten sugar alkohol a já to teda dělám tak, že jsem si vlastně spočítala, zase to jsou takový ty moje makrovědy a výpočty, jo. Ale já jsem si vlastně spočítala ty tuky, kolik je to v kaloriích, vlastně ty 4 gramy tuku, potom bílkoviny, kolik je to v kaloriích a ty kalorie, které mi zbyly, tak jsem viděla 4 a to mi vyšlo na nějakých 32, takže vlastně nepočítám 56 gramů sacharidů, ale 32 gramů sacharidů a tak to vlastně vychází k těm cukerným alkoholům. Takže to je taková trošičku jakoby věda za tady těma zero toppingama, ale moc se to nikdy nedočtete, jenomže já jsem takovej slídil, že jsem si to vypátrala a používám je, jsou jakoby dobrý, ale asi až je spotřebu znovu, abych si to nekupovala, protože to už máte lepší, třeba si rozpustit někdy kostičku čokolády, ať bílý nebo hořký, nebo tu lžičku medu, už vás to nezabije a když jete fakt něco zero, tak třeba já v dietě se zachraním těma Waldenfarm syrupama, ale teď, když se mi navyšují makra, tak se snažím tohle třeba spíš nepoužívat a opravdu spíš radši si ochucovat jídla něčím opravdovým nebo maximálně tou steví a jíst reální potraviny a ne takový nějaký ochucený hmoty, no. Ale je to na každém. Tak tady je moje večeřička, zároveň poslední jídlo dne. Mám tady takový slaný proteinový placičky, nastrouhaná zelenina, vajíčka, koření, hráškový protein, upečený na sucho na pánvi. K tomu ještě čerstvá zeleninka a ještě ty placičky si pomažu tady tou provencálskou hořticí, to mám hrozně ráda. Nebo celkově tady ty francouzské hořtice, ještě mám jednu takovou s hruškou, zase na sladko. A má to strašně super makra, celkově hořtice. Mám ráda na ochucení, protože to má nějaký kolik, ani nevím, sotva, jedna porce 18 kalorií, takže to ani nepočítám, prostě to je pro mě ochucovadlo. A to si budu spapat a tím dokončím dnešní makra. Tak a to je zároveň konec dnešního vlogu, já si jako budu spapat tuhle večeři, půjdu z Lukinu nějaký filmík a užívat si pohodový večer. Doufám, že se vám tohle video líbilo, jestli jste rádi, že vám ukazuju takhle svoje jídla a ocenili byste víc těch vlogů, nebo jak jeden na talíři, tak celkově prostě ukazovat vám něco ze svého jídelníčku, tak dejte video paleček, nebo mi to napište do komentářů, nebo oboje a uvidíme se v nějakém dalším videu. Tak jo, děkuji, že jste se dívali. Pa!